se podívat, jak si vedou naši vystavovatelé. Někteří jsou připraveni, někteří ještě chystají své stánky. Co se jim honí hlavou právě teď? Hele, hodina do otvíračky. Jak to jde? No, klasika, ještě docenuju pár věcí, ale už celá to máme připravený. Bývaly horší roky. Říká Pepa Konopásek z firmy Kolmik. Jiří Ouředníček, černý kůň, červené stáje Mivardy. Jirko, hodina dobré, do otevření. Jak se daří? Jako daří se mi dobře, ale už aby tady byli lidi, že jo, jinak je to nuda. Ne, připravujeme, vidíš, vystavujeme, připravujeme, oceňujeme, aby všichni měli všechno připravený tak, jak má být. No. Jiříku, já ti děkuju, na co se nejvíc těšíš? Já? A mám říct pravdu nebo ne? To je na tobě. Neděle, půlnoc, mana. Nalitá dvojka červenýho. Ale to jste asi slyšet nechtěli, že ne? Hele, jen tak malinko na stín, co jste si připravili? Jako myslíš novinky? To je asi 150 věcí, ale myslíš sem na výstavu? No, včetně kaprařiny, plavačky, přívlače, feedru, ve všem je něco nového, od brolíček, bivaků, stanů, lehátek, až po, já nevím, po navijáky. To bych tady byl ještě hodně dlouho, kdybych to měl jmenovat. Ale víš co, já tě zvolu přece podívat a uvidíš, já ti to ukážu. Hele, já pošlu svého nového kolegu a tím je Petr. Petře, já tě vítám. Hezký den si všem. Hele, budeme se tady střídat za mikrofonem a budeme tady připravovat spolu různé reportáže. Na co se nejvíc těšíš? Já se těším na to, že se zvolí něco nového od všech těch lidí, protože rybaře mě dlouhé roky baví a není nic lepšího, než si to tady spojit. Trošku práce a trošku zábavy. Takže, pokud chcete, dívejte se na online a pokud už na těch svých židlích nevydržíte, tak přijďte sem do Letňan, protože tady to všechno vypukne právě dneska. Za hodinu začínáme, tak přijďte. Nejen Praha je mekou rybařiny, ale i v Brandýse nad Labem mají spoustu zajímavých věcí. A jak vidíte, hodinu před otevřením i tady se stále chystá. A já se musím zeptat, jak to jde? Dobrý den, výborně. Už aby bylo to. Co jste si připravili nového? Tak určitě nějaký nový navijáky, novinky pro rok 2015, nový pruty, vodičky zavážecí máme teď konc nově, takže si myslím, že se má co těšit. Tak neváhejte a přijďte. Tady to bude žít. Stánek firmy Nordic Stage je také v... Ještě jedno. No. Promiň. Otáčej se na mě, jo. Stánek firmy Nordic Stage je také v obležení pracovníků, kteří se snaží všechno připravit. Ladí poslední detaily. A já se zeptám, Evžena Bykova. Ahoj, Evžene. Hele, jak se chystáte? Jak to jde? Docela dobře, sami to vidíš. Já ti držím palce, ať to všechno stihnete. Zbývá hodinka. Co se ti honí hlavou? A všechno bude v pořádku, to spravím se, všechno je sdělené, ale no co? Všechno bude dobrý. 100%. Přichodíte, uvidíte dost novinek. Novinek tolik, že já nevím kolik. Takže novinek bude nepřeberné množství. Já vím, že se můžete těšit na 15 od Nordic Stage. A to ostatní... A japonské pruty firmy TICT. Novinka na trhu, a v Evropě v celom taky. Takže nejen česká, naše výroba, nejen česká, ale i evropská novinka od firmy TICT. Jdeme dál. Pořád je tady strašný šrumec. Hele, já se musím zeptat, jak se vám tady stojí? Výborně. A co si myslíte o tomto veletrhu? Já si myslím, že tyto odpovědi jsou jednoznačné. Jdeme dál. Nazdar. Čau. Svatý Petr sám osobně. Jo, vyvávalo. Hele, jak se chystáš? No, je to dřinále dobrý. Já jsem viděla na plánech zase, že budeš tady učit lidi muškařit, jako házet šňůru. Je to tak? No, pokud se do toho nezamotáme, tak jo. No hele, když jsem se nezamotala já loni, tak jako myslím, že asi už nikdo. Takže letos už to zvládneš sama. Tak nám můžeš přijít pomoct. Hele, já si myslím, že jako si to zkusím, aby tady kluci za kamerou měli radost a diváci, aby se měli čemu smát. Jo, určitě to zvládnem. Co dalšího jste si připravili? Ono toho moc nového není. Máme tam nějakou novou řadu prutů a chceme právě užít ty větší vyházecí plochy, aby se to lidi mohli vyzkoušet, jak to funguje. No a pak zase jako vždycky budeme tady mít naše mládež, jo.
mládež, muškaři. I pro vás je tady připraveno spoustu zajímavostí. Tak neváhejte, ať už jste tady. Kdo už jednou na Fort Fishingu byl, tak moc dobře ví, jak snadno tady vyhládne. Podívejte se, jaké dobroty jsou tady pro vás připraveny. A samozřejmě musíme se i zeptat, co to vlastně všechno vidíme. Kromě halušek a masíček, co všechno jste připravili pro návštěvníky? Návštěvníky, farmářský brambory, kolínko, halušky, stejky, klobásky, bramboráčky a slaninku. No určitě je na co se těšit, já mám hlad už teď a to jsme ještě ani nezačali.